Sášo? Co je? Co to tady děláš? No co byste asi tak mysleli? No tak jak to máme vědět? No když nám profesor zakázal používat motorizované dopravní prostředky a přikázal hledat alternativy, tak se holt taky snažím, že? A jak to jde? No fajn, vítr fouká, akorát už mi třikrát nějaký důchodce strkal dudlíka do obrazovky. Jo a jednou mě chtěli taky odvést do zastavárny. Tak si zapoj obvody a vymysli si něco lepšího. Když jsem zapojila, používám kola. No a dokonce máš 4 kola. No my máme podle tebe udělat to samé, to si máme koupit kočárky? U všech svatých elektronek ne. Samozřejmě jsem s touto situací počítala, předvídala jsem a už jsem dávno vyslala signál jednomu cyklistickému maniakovi. Ten má v pedálech skoro už 200 kilometrů. Tak mu pěkně vyražte naproti a řádně ho vyspovídejte. Sášo, ty jsi geniální. Provedem. Já ti řeknu, Vladimíre, že už mi ta kolebka vůbec nebaví. Mě to taky nebaví. Ani tady není Sáša, aby poradila nějaký jiný dopravní prostředek. Kdo ví, na čem se slyší? Haló, kolego, CZ, pojď. Stát! Ahoj, cyklisto. Čau. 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 Prosím tě, odkud jedeš? Z Náchoda. Počkat, z Náchoda, kdy jsi vyjel? 6 ráno. Počkat, to chceš říct, že jsi ujel, kolik jsi ujel? 180, tady to píšou. Kožto? A nějaký drobný. Zvládneš ještě zhruba takových 30 kilometrů k naší popelnici? Jasný. Tak dobře. Tak čau. Pro tebe běžná záležitost, že si tak jezdíš od popelnice k popelnici? 225 tak, km denně? Tak úplně běžná záležitost to není, ale už jsem jel i víc. Co se ti stalo, že se vykašlal na motorizaci, na exhalaci a na všechny tyhle ty důležité věci, které patří do motoru a k řidiči, že jo? Ne, tak občas taky jezdím s autem, ale na kole nebo pěšky je to lepší. A nebo třeba když chodím po Hradci, kde studuju, tak tam chodím zásadně pěšky, nepoužívám MHDčko, protože ty trolejbusy, to je hrozná závislost. Prostě člověk musí čekat, až to má přijet, pak ještě s tím jet někde odněkat někam. To je lepší rovnou pěšky. Martine, a jezdíš někdy i po světě, nebo se pouze dopravuješ po naší zemi? Jezdím i po Evropě, mám za sebou 3 cesty. Ta první byla ještě ve skupině, to bylo do Monaka, 3700 kiláků. Pak... 3700 kiláků? No, za nějakých asi... Ještě tu si to nepamatuji, 36 dní. To jsem neujel ani autem. Ty jsi nám přivezl nějaké mapy. Co ty mapy znamenají? Nebo jsou to tvoje mapy vůbec? Nebo čí mapy to vlastně jsou, když tady jsou? Co tady dělá? Jo? Možná, že to je ubrus na náš stůl. A, dekorativní ubrus, no. To já už vím, co to je ta mapa. To my jsme ti tu mapu, jsme ti dali, protože to je mapa našeho kraje, aby ses nestratil. No vidá. Kdyby jsi, a nebo eventuálně, aby ses tady viděl. Jako jo, to je dárek od nás. To je dárek od nás. No proč jsi mi to neřekli dřív? Vypadám jako blbec. Dobrou noc a těpéro na pomoc, pán. Takhle veselého profesora jsem ještě neslyšel. No to asi ty endorfíny, které se mu uvolnili při pohybu. No a vy si také užijte své endorfíny a pak hezky šupky přískokeme do říše snu. Ale než to zalomíte, tak si zopakujte naše heslo. Víte, co chcete? Neprodukovat exhaláty a při přesouvání si pěkně zasportovat a užít si to. Dělejte to. Víte, co nechcete? Nasávat pod cestujících ve veřejné dopravě? Sabotujte to! Na www.sabotas.cz. Skejťáci jsou fakt cool komunita. Já to nedávám tohle, divně na ňou. Takže desku Dalibora Jandy si můj benzín byste si nekoupil. No tak počkej! No v keci. Když já ho mám mezi nohama, on začne. Na zem. Já to ti dám kameru. No? No tak protože si měl ty hrdý daty, ne? Kráku, je to cyklista par salam. To teda par excellence. A my si půjdeme koupit Ferrari. Ať spálíme co nejvíce nafty.